sobotu 9. dubna byl v 9 hodin ráno sraz v Bakově na parkovišti u letadla. Konala se tam úklidová akce s názvem Úklid baby. Tak my vlastně se dobrovolnickými aktivitami zabýváme už 5. rokem, takže spolu s Českým svazem ochránců přírody organizujeme teďka už 4. úklid takhle jarní přírody. Letos je to v rámci i té celonárodní akce Ukliďme Česko. Kdo jsou ti lidé, co uklízí? To zaměstnanci školy Auto, plus jsou tady děti z dětského domova v Krnsku, plus členové naší organizace a dobrovolníci, co přijdou. Máme tady 13 dětí a děti, myslím, velice pozitivní, mají radost, když můžou něco pomáhat, vyrazí trošku do terénu. Myslím, že to fajn. My to organizujeme v rámci útvaru Škoda Academy, což je útvar vzdělávání, takže vždycky tu akci spolu s ještě dalšíma kolegama připravujeme, rozešleme pozvánku a potom dobrovolně na našich zaměstnancích, kdo se chce zúčastnit. Míváme kolem 30 dobrovolníků na jednotlivé akce, neděláme jenom tady ty úklidy, ale tady ty úklidy jsou hodně oblíbené, protože to je taková hezká aktivita venku v lese. Koukala jsem, že jste rozdávala mapičky, takže půjde se i po nějaké trase. Jaká bude ta trasa? My vlastně tady ta baba je přírodní rezervace a ono je to tak, že je dobré projít co nejvíc těch cest, takže já jsem jenom dávala mapičky, aby kdo dojde dál, aby se zase uměl vrátit sem na tu základnu. Nemáme přímo danou trasu, jde spíš o to pokrýt co největší oblast a skutečně, aby se sebralo co nejvíc těch odpadků. A proč to ten název Úklid baby? No, je to spíš, aby jsme uklidili společně s dětmi tu akci, takže aby jsme zapojili i děti do té akce, aby jsme nějakým způsobem zapojili do toho, aby ten svět byl krásnější okolo nás, aby i tu přírodu vnímali, že to teda vlastně je jejich součástí toho jejich života a aby uklízeli a starali se o ní a bylo to vlastně nějakým způsobem jejich budoucnost, aby se dobře se o ní starali a bylo to pro ně krásné prostředí, v kterém žijí. Úklidová akce Úklid baby není jedinou plánovanou akcí v nejbližší době. Tak v plánu ještě Ukliďme Radouč, ta se vlastně koná příští týden. Je to úklid vlastně národní přírodní památky společně s tou plošinou a s dalšíma přilehlými lokalitama a to děláme taky společně s veřejností a připojili se i teda základní školy, tedy nám taky chtějí pomoct žáci těch základních škol, takže předpokládám takovou účast asi možná 80 lidí, že přijde nám pomoct na tu akci, což jsme teda moc rádi. A co je třeba mít sebou, kdyby se někdo úklidu chtěl aktivně zúčastnit? Stačí, když přijde, protože máme docela i dobré sponzory, kteří nám zajistili teda pytle, zajistili nám rukavice, takže co se týká materiálního zabezpečení, akce je zajištěná kompletně, kompakt nám teda zařídil kontejner, který teda přijede a potom teda tam sebe ten odpad vysypávat a potom se teda odveze, takže stačí přijít a být nadšený a sbírat spolu s námi. Pro První Boleslavskou Blanka Holoubková.